V sobotu 12. března proběhla výroční schůze místní organizace Moravského rybářského svazu Slavkov u Brna. Ta sdružuje bezmála 1000 rybářů bučovického a slavkovského regionu. Schůzi zahájil jednatel organizace Petr Zvonek a předal slovo předsedovi Františku Capitovi. Ten přednesl zprávu o činnosti organizace za uplynulý rok 2015. Na prověrka v Brně, kde hodnotí Komise Moravského rybářského svazu za přítomnosti zástupce krajského odboru životního prostředí činnost všech místních organizací a splnění všech daných úkolů, hlavně zarybňovacího plánu a finančního vypořádání za uplynulý rok, jsme byli hodnoceni velmi dobře, bez jediné připomínky. V loňském roce se koná sjezd Moravského rybářského svazu ve Velkém Meziříčí. Naší organizaci zastupoval předseda a hospodář naší místní organizace a člen výboru naší MO Vladimír Rosíval, který byl delegován z krajské kárné komise Moravského rybářského svazu. Všechny minulé sjezdy skončily ve večerních hodinách, kdy se přítomní právnici na sjezdu přijeli o slovíčka ve stanovách. Letošní sjezd skončil nečekaně hladce ve 14 hodin a všechny návrhy, které bylo minimálně, byly odsouhlaseny bez větších připomínek. Takže můžu konstatovat, že moc změn a doplňků v nových stanovách a vyšších podmínkách Moravského rybářského svazu nenajdete. Ekonom organizace Libor Eliáš obeznámil přítomné členy s ekonomickou situací. S hospodařením a zarybněním revíru seznámil hlavní hospodář Martin Šujan. V roce 2015 bylo vysazeno do revíru 4672 kaprů, 2240 línů, 4710 štik, 3050 candátů, 200 sumců a 565 amurů. V rámci prvotního zarybnění bylo do revíru Křovačka vpuštěno 106 kaprů, 120 línů, 80 štik, 50 candátů a 105 amurů. Revír Vícemilice 1 byl zarybněn 480 kapry, 736 líny, 400 štikami, 500 candáty a 270 amury. V roce 2015 byla poskytnuta mimořádná dotace od Moravského rybářského svazu na prvotní zarybnění nových revírů ve výši 17 000 korun na revír Křovačka 1 a 84 500 korun na revír Vícemilice 1. Celkem bylo uloveno 2399 kaprů, 78 línů, 176 cejnů velkých, 23 tloušťů, 45 okounů, 125 štik, 77 candátů, 5 sumců, 19 úhořů, 36 amurů, 489 karasů a 1798 ostatních ryb. Za loňský rok navštívili rybáři revíry 13 128krát. Na brigádách se odpracovalo kolem 6 000 hodin. Tato činnost bude pokračovat na jednotlivých revírech dle stanoveného rozpisu i v letošním roce, a to 19. března, 9. dubna, 21. května, 3. září a 8. října. Začátky jsou stanoveny na 7. hodinu. Bližší informace mohou členové shlédnout jednak na vývěskách organizace či na webových stránkách www.momrs-slavkov.cz. Po tomto souhrnu pokračovala schůze dalšími zprávami. Zprávu revizní komise přednesl Ladislav Andrla. Činnost rybářské organizace ocenil v rámci diskuze starosta Slavkova Michal Boudný. V letošním roce čeká Slavkov oprava jižní hráze Slavkovského velkého rybníka, takže pokud tam vidíte nějaký stavební pohyb, tak se neděste, příroda si bere zpátky to, co jsme jich vzali, když jsme stavili obchvat. Tady to vlnobytí, které tam na rybníku je, podemílá právě ten břeh, který vede kolem obchvatu, takže za pomocí dotací z ministerstva zemědělství toto musíme dát do pořádku, jak na ten obchvat ujede. To je tak za mě vše, já ještě jednou děkuji právě naší organizaci za spolupráci s radnicí a
Všem ostatním přeju taky Petru zdar. Návrh na usnesení přednesl Petr Spurný a závěrečné slovo opět patřilo předsedovi místní organizace Moravského rybářského svazu Slavkov u Brna Františku Capitovi. Chtěl bych vám popřát do této sezóny ještě jednou hlavně hodně zdraví, krásný chvíle v přírodě a končím schůzi naším Petru zdar.